Dobrý den, vážení zákazníci, čtenáři i diváci. V minulém videu, ve kterém jsme rozbalovali telefon Redmi Note 11, jsem vám na konci slíbil, že v tom dalším se podíváme na něco ještě trochu žavějšího. No a protože ten moment právě nastal, dnes se podíváme na Redmi Note 11S. Není čas ztrácet čas, pojďme na to. Balení telefonu obsahuje samotný smartphone Redmi Note 11S, nabíjecí adaptér, kabel USB-C, špendlík pro vytažení hybridního šuplíčku pro SIM kartu a paměťovou kartu, silikonový ochranný kryt a jako vždy nějaký papír na podpal krbu. Na první pohled byste Redmi Note 11S od základního Redmi Note nepoznali. Design je úplně stejný, takže na pravé straně najdeme zamykací tlačítko s vestavenou čtečkou otisků prstů a kolébku hlasitosti. Na levé straně pak hybridní slot pro dvě SIM karty nebo jednu SIM kartu a paměťovou kartu až do kapacity 1 TB. Na spodku najdeme jeden z hlasitých stereo reproduktorů, USB-C konektor a mikrofon pro hovory. Na horní straně se nachází druhý stereo reproduktor, 3,5 mm jack pro drátová sluchátka, infračervený port a opět další mikrofon, který se využívá buď pro stereo záznam zvuku, nebo pro odhlučení při hovorech. Záda telefonu zůstávají plastová, nicméně jejich povrch je naopak příjemnější. I displej je zde úplně stejný, jako v případě Redmi Note 11, tedy 6,43 palců velký AMOLED s rozlišením Full HD+, konkrétně řečeno 2400x1080 pixelů. I zde samozřejmě nechybí možnost zapnutí 90 Hz obnovovací frekvence. Až dosud se možná zdálo, že jde o dva identické telefony, ale nesuďte k němu podle obalu. Změny se odehrávají především pod kapotou. Výrobce zde zvolil chipset s 8-jádrovým procesorem MediaTek Helio G96 a grafickým čipem Mali G57 MC2. Odlišné jsou i nabízené varianty operační paměti. Redmi Note 11S začíná se 6 GB v základu. Ty můžete vybrat ve spojení 64 GB nebo 128 GB vnitřního úložiště. Koupit ale můžete i variantu s 8 GB operační paměti. Té bude dělat společnost po každé 128 GB úložiště. A aby těch změn nebylo přece jenom málo, máme změnu i ve fotomodulu, respektive u hlavního fotoaparátu, který dostal tentokrát 108 megapixelový snímač. Ostatní fotoaparáty ze zadního fotomodulu jsou stejné jako v případě základního Redmi Note 11, tedy 8 megapixelů ultrawide, 2 megapixelové makro, 2 megapixelový senzor pro hloubku ostrosti. Přední kamerka v průstřelu však stejná nezůstala, tentokrát zde najdeme 16 megapixelový snímač. Baterie zůstává na hodnotě 5000 mAh. Bez změn je i rychlo nabíjení pomocí 33W adaptéru, který je součástí balení. Smartphone Xiaomi Redmi Note 11S máme již nyní v našem e-shopu XM.cz, takže pokud jste čekali na něco více než základní Redmi Note 11, můžete již nakupovat. No a jestli se zajímáte o technologie, smartfony, chytrou domácnost a podobně, rádi se s vámi potkáme na našem blogu, kterému se každodenně věnujeme. Pro toto video je to ode mě vše a budu se na vás těšit u nějakého dalšího. Naschledanou.